Ahoj, jsem Maky a vítejte se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme strašně bizarní hru, opět. Dneska budeme tady opět posilovat, jo, je to divný, ale zase posilujeme. Poslední dobou celkem často posilujeme, ale ono to asi chce, jo. Asi nám prostě ten Roblox něco chce naznačit. Dneska tady posilujeme naše bicepsy, nohy, cokoliv a budeme muset tyhle ty týpky zatlačit do záchodu. Minule naposledy jsme se s nima snad přetahovali, nebo jsme s nima dávali páku a různé jiné věci. Teď jsme i snad točili, že jsme dělali nějakou olympiádu nebo něco takového. A ježiš, jako vážně tady všichni děláme. Cool. A teďka je zatlačujem do záchoda. Lidi, nikdy nikoho netlačte do záchoda, jo. Je to fajn. Jako divný. Vážně. Radši to říkám, kdyby náhodou. A kdyby někoho napadlo, chápu, no. Přesně tak. My to budeme dělat v Robloxu, myslím si, že nám to bude jako dostačující, protože co si budeme jako... Je to fakt divný, jo, a nechápu, koho tahle ta hra zase napadla. Máme tady zase určitý power, jsme dostali teďka, já ještě fightit nebudu. Je skvělý, že tady máme zase auto a teďka, jo, teďka trošku si teďka jsme změnili a trénujeme, nevím co, jo, nohy. A víte co, jako viděli jste to asi někdy v nějakých amerických filmech, když tam byl americký fotbal nebo něco takového, tak se tam přesně dělá podle to, nevím jak se to nazývá, jo, fakt nevím. A prostě se přetahujete z jedné strany na druhou a musíte ten daný tým, že ho přetlačit na tu druhou stranu, chápeme se, prostě obránci nebo něco takového se tomu říká. No tak dobrý. Dej zároveň musíš ještě i posadnit své tělo a musíš pořádně žrát, jo. Já to vidím. Jo, a já už tady žeru hezky sušenku, abych nabral pořád váhu. Ježiši, počkej, já teda, ano, teďka jim sušenku, takže lidi teďka jíme kukíska a kuký, takže ryb kukísku a kuký, byli jste dobrý. Máme tady i nějaký daily prostě věc, kterou jsme si vzali. Myslím, jo, tady potřebujeme mít nejlépe všechno na stovce, ok, pak 500, 3000, 20 000 a 155 000, to je vcelku dost. Máme tady i jeden spin, který je velmi důležitý, protože třeba tam bude něco fajn dobrýho. Dobře, ten týpek mě porazil, jo, on tu svoji hlavu úplně totálně vytáhnul, jo. To bylo fakt divný. Jako... Tak to se těším, až to uvidím. Já teda no, teďka to jím. Okay. Můžeme si tady i měnit jídla, očividně. Koukám na to, jasný, tady ještě teda ne. Tady si už můžu, jo, tady už můžu si equipnout dvě kila. Dvě kila, jo, jsme skvělí. To bych možná taky zvládla, jo, víc asi už ne, ale dvě ještě by šly. Dvě kilečka, jo. Dvě kilečka, a pak tady máme, a tam přitahujem, to jsou 2 sekundy, ok. My asi budeme jíst, protože to je možná v celku důležitější, protože máme fakt málo, jakože fakt. Málo. Nějaký viny, máme tady nějaký pety nebo něco takového. Aha, tady. Za 18 vinů můžeme mít, teda za 5 vinů, jasný. Já si dám asi za těch 5 vinů jednou peta, ať víme, na čem jsme. Takový krásný, zelený, takový divný prase. Mám Ankman. Dobře. Kolik vůbec bylo procent na to prase? 30% to v celku jde. Hezky se vám tam odškrtne to, vidíte tady takovou jako lupu, jestli teda máte to, nemáte to, chápeme se, jestli jste to někdy získali. Dobrý, tak hele, za chvilku budu mít 100, tak teďka bych potřebovala samozřejmě nohy, protože nohy jsou důležitý a chceme mít silný lítka. Dobře, nechceme, ale to je fakt, to není hezký, jo? Když máte úplně svalnatý lítka, není to hezký, ani stehna, jo? To fakt hezký není, ale zase to nemůžou být jako tyčky, jo, to vypadá pak divně. Tak já už žeru slaninu. Ty už žereš slaninu? Já si možná zkusím první fightit, protože mám 100 u všeho. Ze 100 jsem to nedal, to rovnou řeknu. Jo. Dobrý, tak to necháme takhle spadnout, jo. Chceme vidět, jak vystrčí tu hlavu, jako vystrkuje. Já teďka klikat nebudu, protože to ani nepomáhá. Jako Ježíš, já tam mám auto, jeli to. Já jsem týpka už konečně zastrčil do záchodu. Já jsem chtěla jít pryč, oh můj bože. Strčil jsem do záchodu, já ne, já už jdu pryč, prosím. Já už chci jít pryč. Už jsem ho dvakrát dokonce zastrčil do záchodu. Dokonce dvakrát. Já jdu jíst 2kilový nějaký cupcake. Dobře, on má 2 kila, jo. To je docela divný, ne? Jo, v celku jo, já bych to mohla teda žrát, že jo, já tam stojím a čumím a nežeru. V celku by mě asi nejvíc bavilo to jediný, jakože toho jídla, jo. Dej si automatický žraní. Mám. No, já mám zase těch 10 vinů, takže já si jdu otevřít samozřejmě další pety. Já jo. Taky. Mám kočku zase, dobře, kočku. No, co už. A ty kočky nás jednou? Fakt štvou, všimli jste si toho? Mám kočku.
Bože můj. Prase než kočku. Ale já mám hlavně i krávu a to je rare. Tu nemám, já mám dvě kočky a jedno prase. Kráva dává 2,2, což je docela hodně hustý. Sakra. Hele, mám už, mám celku, já bych si mohla dát ještě tady bicepsy, ještě pojedeme. Nevím, kolik potřebuju, abych si mohla opět jako si zvýšit kila. 350, tak to není moc. Dáme to na těch 300, rovnou si tam, ježiš, uhni. Já 350 jsem říkala, jeli to. Tak ještě kousek, ano. Dáme si tam rovnou 4 kilovky a pomalu si tady dobelháme tady k tomu prvnímu teda, se kterým dáme fight. Já budu ještě patím. Jo, dobrý, tak teďka už ho dáme. Máš za to dostanu jeden bin. Jo, je to hrozně na prd. No to si děláte srandu. Jako aspoň pět, kdyby tam bylo, nebo dva, ale jeden. To je úplně zbytečný. Zastrčila z ho, jo? Jo, zastrčila jsem ho. A ještě všiml se, že dělá jako, teďka jsem chtěl říct UFO tanec, jo, ale sumo tanec. Že si takhle nakročí těma jedna noha, druhá noha a pak teprve fajtějí. Jo, to je hrozně divný. Jinak já jsem teďku dostal nějakou hvězdičku, jako peta. A jo, je to nejlepší mám. Za tím, co mám. No tak to je jasný, to je skvělý, že to tam je. Equipet, jo, počkat, equip best, pardon. A ta dává 2,5. To je celku dost. Samozřejmě zkusím ještě jednou jako štěstí, jo. Pět jako vinů, protože 25 je fakt hodně. Kočka. Víte co, kočku si strčte někam. To je tak. Ale nemilé. To je nemilé, ano, ano, přesně tak. Tisícovku potřebuju a tamhle potřebuji 5 kilčo, okej, okay, tak. Bicepsy nám v celku jdou, ale dáme to na tu tisícovku. Dala bych rovnou jakoby tisícovku úplně na všechno, ať to máme jako hezky v robince. A máme jistotu, že to teda zvládneme jako všude. Teďka... Já už mám 1500. Ty jedeš. Je, a já žeru donut. Donut ne? To bylo kousek, lidi, to byla skoro stovka, stovinu, to bych jako chtěla. Získala jsem, nevím, nějaký ne, ani poťák jsem, co jsem to získala, nevím, já jsem dostala viny, já si můžu uhni, jdu si koupit 25 vinový pety, zajímavý vajíčko to asi, já mám krába, ježíš, ten je cool. Ještě jednoho, pojď. No, otevři se, trvá ti to, chápeš to? Oh, shark! To je sice common, ale to nevadí. Je to v celku dobrý, dáme se ty nejlepší. Ježíš Maria, no to je mnohem lepší. Vidíte, tak já jdu tady trénovat nohy, protože nohy mám pak jako špatný a konečně mám plus 2 za sekundu, že jo? Jinak já mám všechno na 1500 a porážím toho druhého týpka už. A komu to jako cpeš? Tobě, aby se jako to nedělá. Ale samozřejmě, chápete to, zase soutěž, Vendovi to jde líp, tak jsem trošku jako naštvaná. Ale to nevadí, to zvládnem, jako, já ho možná doženu v příštím životě. Já jdu zkusit dalšího peta. O, nějakýho šárka mám teda. Zkus toho už máš, viď, jsi říkala. Jo. A já jdu vzít rovnou hned z dalšího, co to bude tentokrát. Asi nejspíš taky znova Shark, jo, protože se mi dole nic neukázalo. Kolik dostáváš za toho druhýho vinu? Pět, promiň. A jako to už jde, jo, to je lepší, dáme tam auto, já tě zastrčím, jo, zastrčíme ho jako párek do rohlíku. To je divný přirovnání, nechápu, jak mě to napadlo. Jo, hrozně divný. Ale fakt to tak děláme, vlastně to je jako, jo, ještě tam chybí ten ketchup. Teďka mám celkem chuť na párek v rohlíku. No maky. Máme další gif, dostali jsme 100 hungru, což je jako fajn, protože už mám aspoň 2000. Myslím, že na ten další potřebujeme v celku jako dost, pokud se nemýlím, takže jako to asi jako nemá smysl. Takže tady dáme ještě párkrát to sumo a pak si koupíme teda za 25 minut, což my už můžeme, tak dobře, tak končím. Tady si tohle si už odklikám. A půjdeme zase jako trénovat, že jo, aby se neřeklo, že jsme líná lemra. Já teďko pořádně trénuju, chci mít všechno na 10 000. Ježišmarja, víš co? Víš no co? Co je? Běž pryč. Máme 2 krabíky a 1 hvězdičku, to je moc hezký. Co my musíme tady bicepsy? Tak jdeme. Možná si rovnou půjdeme tamhle, kdyby náhodou bychom si to mohli jako ještě změnit, že jo, protože člověk nikdy neví. Dobře, tak jo, můžu. Máme větší, jo.
teďka jedu. Je trošku nepraktický to, jak do sebe můžete strkat, to mě trošku jako štve, jo, ale co se dá dělat, sice je cool tohleto, jako že si fakt lehnete a jedete, třeba týhletý čiči tomu klukovi to dobře jako sedí, mě moc jako ne, já jsem se do toho tak trochu jako propadla, což jako... Měli by to vylepšit. Jsme změnili i na modrý činky, jsou taky dobrý. Teďka mi to trošku ladí jako ke mně, jo, k modrý barvě. Mám skoro 5000 na zvedání čínek, nebo činky respektive. Necháme to na 5000 a patek, pak budeme tady jako cvičit nohy, protože ty nohy máme fakt jako špatný. Musíme se stydět. Tyho tam je hrozně jako divný, jak chodíš na místě, jo, promiň. Jo, to je... Pravda. Můžete si tady dávat i reberty, což jako buď začnete hned na začátku, anebo taky vůbec. Sice jo, máte tam vždycky o 10% víc, ale zase vám to vždycky vezme viny, což je úplně na prd. Takže když už, tak vlastně vykoupit všechny vajíčka a pak to teprve jako dát, jo. Takže bohužel já to dělat nebudu. Ne, bohužel, já to fakt dělat nebudu. Máme nějaký poťák? Nemáme žádný poťák. Neměli jsme štěstí, což co se dá dělat, nevadí. Ty nohy jsou fakt pomalý, fakt pomalý. Tak já mám tady konečně všechny věci na 10 000. A teď jdu, no, teda krom toho jídla, protože teď jenom musím vycvičit můj bachor, aby mohl spořádat pořádné jídlo. Takže teď žeru hranolky. 10 000, jo, ty vole, já jsem ráda, že mám těch 5 000, jo. A jako já, říkám no, si. Já mám biceps mám na 11 000 a nohy mám na 10. Já mám 5 a 4 a jsem ráda. Nechápu, jak to děláš, když máš horší pety než já. To taky nevím, teď žeru hot dog. Říkám si jako, proč? Ale to nevadí, jo, dáme to na těch 5 000. Další vlastně učitel má jenom 3 000, takže s těma 5 000 bychom to teoreticky jako měli dělat, jako, nebo dát. Teoreticky, jo, uvidíme, jak to bude prakticky, ale teoreticky bychom ho měli vlastně zastarčit do toho záchodu. No, já už teda jdu na učitele, ježišmá, tak to je pohoda, a za něj dostaneš 25 vidů. Tak to je celku dobrý, teďka mám vendáš větší šanci, že dostane lepší pety, protože 25, a vlastně už můžete získat těch 125 vinů. Teoreticky i na těch 700 už došáhnete, to není tak extrémně hodně, abyste jako to nenašetřili. Těch 125 je to lehčí, máte to jenom 5x, ale těch 700 už je víc, ale není to nic extra, co by se jako nedalo zvládnout, tohle je fakt jako už lepší, no. Ale je blbý, že vlastně musíte porazit toho nejlepšího, ano, sumo, šampion, se jmenuje ten poslední, a musíte mít teda 15 000 vinů, což 15 000 vinů je jednoduchý získat, ale získat ještě toho, abyste ho porazili, to už bude horší. No, já už mám teda prvního peta, je to opice, dává 3,4 boost. Jo? No, a zkusím ještě principála, toho ředitele, osváje, jestli ho porazím, ne. Tak to je silný jak sviň. Nejpotřebuješ mi má 20 000 na všechno, takže jdu zase šikanovat učitele ze záchoda. To už je jako fakt hodně, já už mám už na těch 5 000, takže jdu na učitele. Sumo a jedu. O, učitel jak vzdoluje, ale dáváme to s přehledem. Já bych našetřila na těch 125 vinů a pořídíme si jedno vajíčko a ukončíme to. Protože za první je to furt stejný a já už Vendu nedostihnu. Jako rozhodně ne. To by to Venda nesměl hrát. Pak možná jo, ale bohužel on to bude hrát. Máme teda na 125 vinů. Jdu si to koupit a pak si tady hodím fotku tady s fanouškama. Ale tohle vajíčko je jako moc hezký, takový, oh, získali jsme tygra, mám epic, hopno. Nože, musí až srandu, ne? Mám toho nejlepšího, měla jsem 6% šanci na něj. Jako nám si toho nejlepšího a tygr má 4,6 skoro, takže ty bogo, pak no, mega. Dobrý. Já jsem dostal jenom slona, jinak mám samý opice. Lepší něco, než drátem do voka. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.